Přátelé, teď vám ukážu, proč bydlení v bytě na vesnici může být pro vás a vaši rodinu skvělý nápad. Jak by se vám líbilo, kdybyste hned u domu měli vlastní parkoviště, multifunkční a workoutové hřiště, vaše děti hřiště na hraní a necelých 200 metrů za domem les na příjemné procházky? To vše tady může být pro vás. V neprůjezdné ulici v obci Butovec, jenom 8 km od Jičína, kde je tenhle kompletně revitalizovaný bytový dům, ve kterém je nově byt 3+1 ke koupi. Velikost bytu je 74 metrů čtverečních, včetně 3-metrové lodžie a nachází se ve druhém patře. Byt je po celkové rekonstrukci, včetně bytového jádra, podlah, vestavěných skříní a kuchyňské linky s vestavěnými spotřebiči. Autem jste v Jičíně opravdu za chviličku. Pokud ale rádi využíváte veřejnou dopravu, tak je tady pro vás autobusové a především vlakové spojení. A abyste o víkendu nemuseli jet pro čerstvé pečivo do města, tak určitě rádi navštívíte místní potraviny. Jako třešničkou na dortu pro vás může být tahle nově postavená garáž, která už bude brzy dokončená a budete si ji moct tak bytu přikoupit. U inzerátu pro lepší představu o bytě opět najdete i virtuální prohlídku. Pro více informací mi zavolejte a budu se těšit na osobní setkání tady v Butovci. Mějte se krásně.